Trojúhelníky, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda trojúhelníky mají správně popsané vrcholy a strany. No, jak to mám rozhodnout? Zda je to správně? To bych něco měl vědět. A co asi? Jo, já už vím, že proti vrcholu je vždycky strana popsaná stejným písmenem, jenže malým. Takže proti vrcholu A je strana A proti vrcholu B je strana B, proti vrcholu C je strana C a tady to souhlasí, zaškrtávám ano, svítí zeleně, tak jsem si vzpomněl na správnou poučku, správnou informaci, Dodal. takže to vyzkouším i zde. Vrchol A proti hu, strana B, takže tady už je chyba, vrchol B, strana C, no tohle to taky vrchol C, strana A. Ne, tak tady to není. Dobře, není to dobře. Jak by to ale tady mělo být správně? Čili takhle, takhle a takhle. Takhle by to mělo být správně. Jdeme na to poslední. Za C. No, počkat, tady to je jako, jako by... A, A, C, C, jen, od Povídá, ale tady mě něco ne. Já už vím, co mi tady nehraje. Teď vrcholy popisujeme velkými písmeny a strany malými. Tady to někdo jakoby udělal dobře, ale poplet velká a malá písmena. Takhle by to mělo být správně, čili ten původní není dobře. Ano. Čili ne, a já jsem to opravil. Takže na tomhle cvičení jsem si procvičil, jak správně popisovat vrcholy a strany trojuhelníku.